poletí Martino Bresciani a poletí s modelem Rebel Pro. 2,60 m rozpětí, délka 2,90 m, necelých 19 kg hmotnost. Startována na pár metrech, je pohonná jednotka má dostatečnou rezervu výkonu. Co se týká jako zvláštností, tak jednak samozřejmě to kouzlové zařízení a ještě tady mám napsáno, že má nějakou další doplňkovou pyrotechniku na modelu, takže uvidíme. Ano, krásný světový výkup, krásně rozfázovaný. Všimněte si, že tento model je udělán opravdu pro takovéto akrobatické, dynamické létání. Co se týká pohonné jednotky, tak označení, těžko se mi to tu čte. Název té jednotky tady nemohu dostatečně přečíst, není to běžný typ pohonné jednotky, ale statický tak je 20 kg a jinak co se týká modelu, tak má ovládaná kormidla. Prepare time for Mr. Friedrich Schaeffer. Ano, ta přídavná pyrotechnika, teďka to vidíte, jsou to vlastně výmolnice, barevné výmolnice, které ještě dál výrazní vlastně letovou dráhu toho motoru, takže pilot dělá akrobatické prvky, nádherně vykreslený po obloze. A navíc teda je to vlastně v italských barvách, červená, zelená a ta bílá kruhová což vlastně symbolizuje barvy, které jsou na italské vlajce. Tady je vidět, že každý pilot je trošku jiného pilotního zaměření. Někteří piloti jsou spíš na takovéto akrobatický show pilot, který opravdu ten model nenechá letět rovně a prostě vydojí z něho vlastně na maximum, co se dá, opět fázované, utažené obraty prostě. Přemet s výkrutem horní úradí. Sledujete našeho italského hosta Massima Bresciani. Se s námi loučí, tady to znamená, že takzvané loučení mistrů, kde pilot vlastně třikrát zamává křídly ze strany na stranu, pak obyčejně následuje ukončení letového
otázky a nachystání. Vidět, že vítr nám poutá silný, trošku nám to model snášelo, bylo to krásně srovnal. Vidět, že se ten model rozkýval, ale samozřejmě pilot to perfektně zvládl a odrovnal to, takže model měkce dosedl. Takové